Hello, já jsem Gotvi a jdete to z hry World of Tanks. Tenkrát jsou to tři znaky s tankem Objekt 263, což je Tier 9 sovětské TD, které je teďka na vrcholku stromu. já tady měl takovou posádku, jenom to tady pomalu povedu, to se ještě tak můžete zastavovat a zbytek vidíte. Jako vybavení jsem používal nabíjak, potom vylepšené kalení a optiku. O, tady se koukneme i na polní zlepšení, asi skoro jako poprvé nebo jako jedno z mála, tady už začneme s tím taky. O, tady samozřejmě musíte brát ten zesílený podvozek, o tom není ani debata. Tady osobně mám raději ten, to zlepšení přesnosti, zvlášť u tady to tanku, který je hodně nepřesný a má dobrý čas míření. O, tady u, v podstatě u každého TD, kromě E25 a možná ještě nějakých takových podobných, taky do značek chcete ten dohled, Protože kamufláž po výstřelu je stejně úplně k ničemu, protože je to 6% a ne 6% bodů, takže ono to vlastně nedělá vůbec nic, jako reálně. To nemá žádný efekt a 2% dohledu mají a díky tomu se jste schopni dostat na 445 metrů a více dohledu i bez nějaké vylepšení optiky, protože tady ten tank nemá tak dobrý dohled základu a jako bonusový souc jsem tady vybral odolnost. No, když tak můžete právě vybrat průzkum, abyste měli lepší dohled, to taky by šlo, ale já si myslím, že ta odolnost dá větší smysl, protože pak jste mnohem, máte více životů díky tomu lepšímu kalení a odolnější pásy. Mimochodem, ty pásy se opravujou z těch konfiguraci za necelé 4 sekundy, což je dost šílený, ale je to tak. Ale ten tank je docela těžký treknout, protože má ještě plus 114,5% odolnost podvozku díky tomu lepšímu kalení a tomu zesílenému podvozku. A ještě se ho tak strašně rychle opravuje, takže tady to tomuhle tanku hodně pomohlo. A jak to poslední, to jsem ještě nevodemk a tady bych, tady to záleží na vás, protože ono zrychlení nabíjení je sice fajn, že tady ten tank je takový, že nemá dobrý poškození za minutu jako takovej, a tak si myslím, že to nemá takový efekt. A zase, jako když to, když to plnáte v oba dva, tak je tam rozdíl 3 čtvrtě sekundy, což už je docela dost. A ten efekt jako není u jedno ani až tak zásadní. No, kdyby tady tenhle tank víc střílo jednu ráno za druhou, což mi přijde, že tolik nedělá, tak by se tohle to asi vyplatilo. A snižovat životy si úplně nechcete. A zvyšovat by šlo, ale se si vzpomenuji ty nabíjení, takže tady osobně to záží fakt na vás. Já osobně bych hodně uvažoval o tom tady nevybrat vůbec nic. Ale třeba vemte si, že budete potkat tank, co má 410 alfu, tak pokud to necháte takhle s tím lepším kalením, tak máte 2000 života, tak je takových 50 na 50, jestli to přežijete nebo ne. No, tady s tím je docela pravděpodobný, že vás zabije na ty, na ty čtyři rány, až to, si ty životy zvýšíte, tak je docela nepravděpodobný, že vás zabije na 4 rány, takže o tomhle taky přemýšlejte. Ale to je opravdu fakt na vás, já bych tam možná nevybral ani nic. Ještě bych určitě chtěl vypíchnout i u toho tanku pancéřování. Pancéřování je zajímavý, protože vy máte tady na horním plátu a na superstruktuře 250 mm, a je to na Většina toho teda neuhlovaný, víte, že tady ve spodu to moc na není. Což je poměrně dost silný. Když se to porovnáte s tím dílem, co má tady ten tank, co má 270 průbornost, tak víte, že zepředu to v podstatě nemáte šanci prorazit. Kromě teda tady toho místa, kde máte 250 mm a kde to není nauhovaný, tak to je slabší, tam tu šanci máte, ale jinak 0,5%. Automaticky, tady se to odrazí, to vůbec neprorazí. Pak je tady mantlet, kde tady v té vnější části je to silný hodně taky, a tady udělá je 260 nějakých mm, 250 Tak tam už by to šlo. V případě, když také otočíte dělo do strany, tak můžete tady od, o, ukázat slabší místo, ale to je furt 250 mm. Nebo když se otočíte hodně tak víte, že potom tady je tady to místo slabý. Jinak se to automaticky odrazí, ale když se natočíte hodně, tak to může být slabina. Co bych ještě řekl jako slabina, tak samozřejmě spodní plát, ten je velký a dost slabý. A pak tady to, když máte velkou průbornost, většina tanku to bude odrážet, ale tanky co mají velkou smůžou. můžou. A pak horní plát, tak má jenom 30 mm, nebo tady ten kryt motoru, takže dělat co mají do 10 mm a výše to automaticky probijou. Takže zvlášť pokud uh, přijedete na blízko k tomu tanku, ten tank přijde k vám na blízko a vy, vy, taky, tak můžete ho tady automaticky takhle do toho vršku motoru a on s ním nebude moc nic dělat. Plus tady ještě vidíme boky a boky, když to tady ukážeme, tak boky až tady na ten místo, kde to má těch 250 mm, tak jsou hodně slabý, 80 mm, tady dokonce u těch pásů je tu 60 mm, že hodně slabý, zezadu 50, tady dokonce 40 jenom, tady je teda tady, tady ta No, tady ta věc, která to trochu kryje, ale furt je to strašně papírový a vršek je dokonce otevřený, takže tam nemáte vůbec žádný pancíř. Takže když vás tam trefí Artina nebo nikdo, tak můžete dostat pěkně a řezáno. Když to program tady s tím dílem, co to je to druhý, takový to posadí typický světský, co má 250 průbojnost, 8 a 340 hit, tak víte, že už tady to je těžší probít, až nabiju hit tak už by se teoreticky dalo probít i tady ten vršek, ale furt je to jenom nějaká 40-50% šance, že to není určitě nějaký automatický probití, ale zvlášť tady už vás probijou docela snadno, ale ten pancíř jako takový zepředu, pokud schováte spodní bá, tak podle mě funguje. Ještě tady ukážu nároky na znaky, tady ten tank má něco větší nároky na znaky, na znaky než objekt 74, pohybuje se to okolo 3, 3,5, tak nějak 3350 přibližně, ale teď, jak je to na vrcholu stromu, tak to vyrostou nahoru asi 3450, možná to vyroste až na 3500, takže pokud se tady dělá znaky, tak možná doporučuju chvilku počkat, až se ty nároky trošku sníží protože tady kvůli tomu vrcholku stromu je to vyhnaný nahoru, protože třeba za měsíc, měsíc a půl, za dva to třeba se o stovku spadne, což se nemusí zdát jako moc, ale upřímně to není až tak moc, ale pokud jste třeba na 93%, 94% a máte s tím problémy, tak stačí počkat, dát jednu bitvu a v podstatě to znaky uděláte, nebo bude to snažší pro vás. Vlastně, já jsem vlastně původně na tomhle tam jako nějak moc neplánoval ty znaky dělat, protože mě se dřív vůbec nelíbil, ale až právě teďka se za zavedením toho nového vybavení 2.0 a po nich vylepšení mi přijde lepší a k tomu se ještě dostaneme. A chtěl jsem tam hlavně jenom si po polní vylepšení kvůli tomu, že to na vrchoku stromu, tak jak tam máte ty pětinásobky, jak to jde straš. To je nejlepší možnost, jak si to polní vylepšení odemykat. A vlastně se mi k tomu docela dařilo. A tady měl jsem teda 9 bitev ten den, když jsem to dodělal, tak ta série byla 9 bitev, předtím jsem tam ještě nějakých pár dalších. A měl jsem přes 4000 poškození, 300 asistenci, a ty znaky jsem tam udělal, takže tady ten tank určitě může fungovat. Akorát teda jsem měl smluvu na vítězství, ale to nevadí. Tady pro tenhle tank je teda nejlepší nějaká hoodown pozice, kde nemusí využívat skupen děla. Jedna taková je třeba tady na Minsku, tady máte úplně rovnou zem a využívat skupen nemusíte. Můžete se tady hezky schovat tady za ty, ten stavbní materiál a ten pancích může docela dobře fungovat. Víte, že jak Tiger tady za mě byl tak zoufal, že mi pro... nedokázal probíjet až na BH. třicítka uh, mi neprobil, super konkuror mi tady neprobil. A to ještě oba dopálí pod pod nábojema. A v takových chvílích ten pancích může, může fungovat pro mě velice dobře. Víte, že tady máme 4 minuty bitvy a mám odraženo 3200 poškození. Což není špatný a ještě to teda zdaleka nekončí. Na to tady ten tank, když nemusíte ukazovat boky a když vám nemůžu na spodní plát, tak ten pancíř může být dost dobrý, až tak na delší vzdálenost. Samozřejmě ne, pokud po vás spálí nějaké jak Panzer S to nebo podobné věci, to asi proběhlo jako docela v pohodě, když budou pálit hýtama, ale na to si musíte dát hod pozor. No, to zase super, zase super to zkouší, zase mu to tam nevyšlo. Takže to ještě zrychlím, ještě, myslím, že ještě tady na mě dále, že tady ještě něco s tím pancířem ukážu. A tady ještě bych chtěl zmínit přesnost, když jsem to tady viděl. Tu dám na tu 44, tady ten tank není moc přesný, na papíru není vůbec přesný, ale tak nějak to jakž tak funguje ta přesnost. On má dost dobrý chování to dělo a díky tomu dobrému chování tak je schopný relativně na tu střední zdálenost se docela dobře trefu a víte, že mi tady, tady, vidíte s ten pancíř jako velice pěkně. Uh, I VZ kromě mi stříl hečkem a vůbec mě to nepoškodilo, což je fajn a v té situaci je to pro ně velice těžký. Tady se mnou cokoliv dělat, bohužel jsem nestihl nabít teda na Emila. Ale 5000 podraženého poškození a to ještě většina z toho bylo podskrblení náboje nebo tanky, co mají 276 průbornost takže opravdu jako ten pancíř fungovat může, ale určitě bych se na ní nespolehal a takových pozic jako já jsem tady, kde můžu tak dobře schovat své svoje slabá místa, tak těch tolik zase není v tom vodku. Ne pro tenhle ten tank, protože tady ten tank opravdu má problém s tím skupením a vidíte, že to jsem SMSA 5, mi trefal spodního pátu, bože, se to moc neviděli, ale trefal mě spodního pátu, který je dost velký. A který se bohužel jako nedá až tak snadno schovat, ale to se bohužel nedá ani sdělat. Mimochodem, to byla první bitva, potom se ten tank do no posádku po x letech, když jsem ještě ani nebyl 100% ta posádka, ale a nevěděl jsem pořád, jak se s tím tankem zacházet, takže jsem nevěděl pořád, jak se uhovat. A na to tady teďka doplatím, že jsem tady v době neuhovaný a do 6. kanete spodního pátu zapálila a to je pro mě game over. Co jsem ještě chtěl zmínit, že té s tím tankem se dá i ramovat, ale pozor na to. Zvlášť pokud si dáte do druhého slotu, nebo druhého slotu vybavení uh, turbo proti protistřepnou vožku a vylepšené kavení, tak se to dá. to tady jsem docela hezky naramoval pro to a to tam tady ty věci nemám, kromě, proti, kromě toho vylepšení kalení. a myslím, že tam jenom ten ramovací skill. Jenže když to nepřítele nezabijete, tak všimněte si, že kdyby mě teďka nezachránil ten stres vagón, to díky tomu pomojímu otáčení, který ten tank má, opravdu pomojí otáčení, tak bych byl kompletně věteli, to, protože to by mě tam úplně rozsekalo. Ale naštěstí jsem na, se na to, toho spojence měl. Jako tím ramem jsem mu dal fakt dost, jtdy, že 700, on mi dal dvě stovky a to tam nemám to, tu protistřepinovku a nejsem na to nějak zaměřený na, na to, ramování. Ale musíte fakt jako být jistý si, že o, je zabijete nebo že vás nemůže napadnout do boku, protože potom je to konec. A nebo mít spolu spojence v četě, to je asi nejlepší na to, který vás podpoří. Ono, když se dostanete na mapu, jako je Prochorovka, tak je to pro vás složitější tady s tím tankem. Ono totiž se to nedá tolik dělat. Ten jednak na to není úplně určený. Já jsem si tady udělal teda poctivou dřevorubeckou práci a pokácel jsem tady ty stromy, abych měl větší krytí, což vidíte, že mi pomohlo k tomu, aby mě to OT nespotlo. A spotuju tady ty tanky, co jsou tamhle. A díky tomu, tady mi neží to leo, tak to je moje priorita ho zabít, ale bohužel už byl tak blízko to OT, že mě spotli, tak se snažím co nejchytřovat k tomu okraj mapy, aby je nemohl snadno obtočit. Ale i když zase se stane to, že mě tady napadne do boku a byl bych býval větrný, nebo ne, nebyl bych úplně, ale měl bych s tím problém, ale spojenci mě podpořili. No a na mapě jako je tahle, tak bohužel vy nemůžete být jako vyloženě efektivní, protože ten tank je takový spíše agresivnější stroj, že to tady na té mapě nejde, protože když budete agresivnější, tak vás rozsekají, protože nemáte žádný boční pancíř. Vy musíte být vyloženě člen k, k nepříteli a to tady na té mapě moc nejde. Vždycky na vás budu moc spálit do boku. A ono jezdí někam třeba na střed nebo na kopec taky nejde, protože za prvý zase máte ty slabý boky. A vy jste docela velká, taková velká bota, jako krabice, tady ten tank vypadá jako bota, jak nějaký dřevák. A nemáte žádný skupení, což je asi nejhorší. Tady ten tank nemá vůbec žádný skupení dělat, jako extrémně špatný, takže vy tam nemůžete jezdit. Takže jediný, co tady můžete dělat, je snajpovat A na to tady ten tank úplně jako není. Tady ten tank má totiž dost špatnou přesnost, to už jsem zmiňoval, 0,43 přesnost základu, což je dost špatný. Máte sice 21 čas míření, což je super a dobrý chování dělá, ale ta přesnost je špatná, plus ústivá rychlost, žádný zázrak taky není. 9,20 metrů za sekundu, to je podprůměr. A nábo na, na podkabelní náboj máte 11 metrů, což ujde, ale furt žádná velká sláva. Když už jsem těch podkrbených nábojů, tak oni mají hodně nízkou průbojnost. 300 mm to je dost málo, zvlášť si domete, že ten základní náboj má 270, takže tam jako proti na úhlním pancíři není vlastně skoro žádný rozdíl a vy si v podstatě vůbec nepoužijete, akorát to má to lepší ústěvou rychlost. A byly třeba případy, kdy do nějakých tanků typu Tortoise, tak s normálním tankem bych ho probil úplně v pohodě, třeba s té desítkou s, s těma s a bych ho probil jak nic. A ta má nižší základní průbojnost. a to s tím tankem ne. No, takže tady ty podkalibrný náboje jsou bohužel dost slabý a o hodně horší než třeba objekta jsem se 4, i když o hodně horší. Je nižší základní průbojnost, ale méně ztrácí průbojnost na dálku, takže ve výsledku to není o horší, ale žádná sába to není. Přesnost teda taky ne, ale jak se to vidí na tu pr na tý první ráně, tu Škodovku a jak to vidíte teďka, tak to fungovat jako relativně může. A no, ještě se k tomu tady dostaneme. Já tady bohužel do teďka jsem moc útočit nemohl. Až teďka si říkám, že tady útočit asi budu, protože už máme tady převahu, ale do té doby to fakt nešlo. A no, ještě jsem mi říkal, ať právě sedu z kopce, protože jsme potřebovali podporu a tady vidíte, ráno na té 30 maximálně doměřená, ani to není moc daleko, já 250-300 metrů, Nebej těch keřů jak spotné, 300 metrů je to a já jsem se netrefil, nebo trefil jsem se někam do mantletu nebo kam. A víte, jak je ten kruh velký na těch 300 metrů, až teďka jsem ho konečně trefil. Jako ono to dělo není špatný, ale není to fakt sniperský. Má jako dobrou alfu, jako ty nepřátelé to bolí, a máte dobrý chování děla, ale ta přesnost je špatná a máte do špatný čas nabíjení. Vy nabíte nějakých 12-13 sekund, takže máte docela podplný poškození za minutu na to, že to ty 9 TD, je jak Tiger, tak ten nabíjí o strašně moc rychle. má větší alfu, má 560, nemá 550, jak vy, má o trošku větší průbojnost, o 6 mm, což je v podstatě zanedbatelný. jenže on má 2950 poškození za minutu, když to máte 2150, že má skoro jako o půlku větší poškodní zaměřitu než vy. A teď tady zrovna v tom souboji jsem, a tady se vidíte, <laughs> žež Maria. Tady, to, tady bylo tak 10% místo, kam se mohl ho netrefit a přesně to tam zalítne. A to bylo taky dosmolný. A teďka bohužel ten, tenhle souboj není moc dobrý, protože on má mnohem větší poškodní zaměřitu, jak jsem říkal, ale. Tady ty porovnání jsou dost zajímavé mezi tě těma dvěma tankama, protože vlastně jsou podobným stylu. Ten jak Tiger má tam mnohem lepší díl, jak jsem říkal, jako úplně a já mám lepší frontální pancíř. Mám tady horší boční pancíř, ale to je asi jedno. Ale mám lepší frontální pancíř a jsem mnohem rychlejší než ten jak Tiger. Mnohem rychlejší. Mám teda méně života, ale ta, ten pancíř je předu, že on neví, co se mnou dělat, protože si neuvědomil, že mě může trfovat tady do toho vršku motoru. Kdyby to uvědomil, tak by byl dost A teďka díky tomu, že to tady ten super pokazil, tak jsem mu mohl dorazit. Oni tam ještě předtím zranili nabíječe, naštěstí ten ten má dva nabíječe, takže on není tak, když ty zraní neběče, tak nemáte takovou penalizaci, jako byste měli jenom jednoho. A je tak jo samozřejmě znát, ale já jsem se ještě pokusil, nebo šel do toho, že ho zase naramuju, abych ho dal na jednoznačně dvě rány, což jsem tady dal. Bohužel mi teda znovu omráčil Artina, už po několikátý, aniž by udělal poškození, tak je co dělá, že mě tady omračuje. což teda s tím úplně nejsem spokojený, naštěstí se mi, nedokázal dostat na bok a víte, že ho neví vůbec kam střílet, je úplně zoufalej a já si teďka teda v klidu nabiju a dorazím ho. On tenhle stroj je obecně takový hodně specifický, řekněme. Má nějaký opravdu jako hodně silný stránky a některý dost hodně slabý. Máte tu super rychlost, 55 km hodině a docela dobrá akcelerace, máte super přední pancíř, ale k tomu máte extrémně pomalý otáčení a to vás může kolikrát hodně vytrestat, když vás tam nepřátelé začnou napadá, tak najednou si řeknete, a oh, oh. z toho, jak jste si říkali, jo, tak teď tě mám, teď tě rozsekám, tak na se vám dostanu do bok, abyste věteli. Takže na to pozor, a stejně jako máte skvělý přední pancíř, tak máte úplně příšený boční a zadní pancíř, plus vrchní pancíř, což byl jeden z důvodů, proč jsem ten tank neměl rád, protože dostal strašně tartin a dneska jsou ty nerfy, tak už to není takový. Ale kromě toho, že ten pancíř na boku je slabý a to i na hečka, tak je zranitý i na kritické zásahy. Může vás tam trefit někdo, kdo vám poškodí členy posádky nebo emorek, třeba se mi stalo, že mě té 30 kránů do boku z plného života mě vybouchlo. Z plného života, bez poškozního emoreku. Ale že na to si musíte dát pozor, to je ten tank je jako je fakt tank extrému, buď je extrém dobrý nebo extrém špatný, máte dobrý chování dělat, dobrou průbojnost, ale máte špatný bombonky a máte špatnou přesnost, i když na tady v té by to vidět nebude, tady se to dělo choval neskutečně, tady jsem měl až neuvěřitelný štěstí tady v té bych řekl, protože a to si úplně asi nezvykejte, takhle ten tank vyžně není a ani jsem tady ne, ne, nenarazil na moc opozice proti mě. A to dělo se chovalo ještě velice dobře. Jo, je to fakt takový hodně tank extrému. Jak jsem předtím srovnal s tím jak Tigrem, tak si myslím, že v dnešní době to je ten tank lepší. Protože sice to dělo je horší, určitě je o hodně lepší snaj hor horší sniper než jak Tigre nebo jsem se čtyřka, ale můžete hrát agresivnějíc a ten přední pancíř bude fungovat. Nezdílo to jak tigre. U jak Tigra nefunguje vůbec. Ní máte jenom životy a to poškodí za minutu. U této tanku můžete i odrážet něco, ale taky bych na to úplně nespoléhal. A tak víte, zase do boku mě trefí poškozený ten ...palivová nádrž, tak jsem to raději opravil, abych ne nechytnul. A jsou fakt zranitelné ty boky. Jak jsem už ty říkal, ten tak jsem dříve neměl rád. Za prvý, protože kvůli tím Martinám, což už teďka není takový problém, ale i další věci, že pomají otáčení, zranitelnost na ten pás a tak dále. Ale dneska v době toho, Vybind Vanu, kdy můžete používat věci jako je Turbo, který tam teda osmě nemám, ale můžete ho používat. Kdy můžete používat nějaký lepší vybavení, lepší optiku, díky který máte pak silnější dohled a dostanete se třeba na 445 metrů, což bylo předtím dost složitý. A vylepšení kalení, co vám zvýší životy, takže můžete lépe měnit, tradovat poškození s nepřátelama a vodu vás trekujou. Tady to vybavení 2.0 tomu tanku hodně pomohlo a pomohlo mu i to, polní protože můžete mít zase ty odolnější pásy, které vám ještě vodu zrychlují, který vás vodu že jste rychlejší a rychle se otáčíte, což je super. Máte tam to, co vám přidá 2% dohledu, to je super pro ten ten tank. Můžete si tam zlepšit přesnost, můžete si tam udělat efektivnější ten to druhý, nebo dát druhý bonusový slot pro vybavení, takže můžete mít lepší dohled, nebo naopak ještě větší odonos na to, na těch pásech, což já třeba tady v té ještě nemám odemklý, a ještě větší, větší, životy a můžete fakt ty, to co na tom tanku nejvíce vadí, tak můžete vygumovat nebo zlepšit nebo případně posílit jeho silné stránky ale někdo by tady mohl dát třeba to turbo nebo byste tam mohli dát to zlepšený míření na lepší přesnost já osobně to nepreferuju, ale mohli byste to udělat úplně v pohodě, naprosto legitimní a ten tank by mohl fungovat mnohem lépe No, za mě teďka, jak, je to, jak, jsou s tím, co teďka ve hře, tak tady ten tank je docela silný nebo dobrý. E, Mně přijde, že nemá takového práska jako objekt se 4 nemá takový poškní za, za, minutu jako jak Tiger, ani takovou spolehlivost. Ale má jiné přednosti a podle mě můžete být mnohem zábavnější ty bitvy s ním, můžete být, můžete být mnohem agresivnější a řekl bych, že ty výsledky celkově budete mít stabilnější možná s tím tankem než právě s tou SM-4 se a tím jak tígrem. Přišlo mi, že tady s tím tankem se ty znaky dělají mnohem snadněji než s SM-4, se protože se mohl do dopředu dělat taky do krávoviny a ten tank občas fungoval. Samozřejmě ne vždycky, když jsem to přehnal, tak pak mě třeba by z plného života. Jenom v krátko, krátkosti ukážu výsledky těch bitev. Tady to byla ta bitva na Minsku. Pak tady byla bitva na té Prochorovce a tady to byla ta poslední bitva v tom Ehrenbergu. Takže kdybych to zakončit, tak bych tady tomu tanku dal trojku. Což může vás někoho překvapit, protože jsem docela chaoté ten tank, ale on má sice ty skvělé přednosti, ale i ty dost výrazné nedostatky, které jsem zmiňoval. Plus ještě samozřejmě může hořet zepředu a tak dále. Takže je to takový takový tank extrému a pro ne každý může sednout, ale díky tomu vybavení 2.0 a po němu lepší se můžete lépe přizpůsobit na svůj styl a může pak velice dobře fungovat. Ale fakt to není úplně takový klasický TD, pokud chcete klasický TD, tak objekt se 4 je vlastně mnohem lepší pro vás. Tady je to takový hybridní, něco hybrid mezi TD, středním tankem a těžkým tankem a není to ani jedno, ale je to takový unikátní. A ještě teďka na rochou kustrom, tak si myslím, že je to dost dobrá volba, to VX Speed. Takže to je z tohoto videa všechno, já jsem Gotvy a čau.